Čus lidi, vítám vás u dalšího týdenního vlogu. No, dneska moc hezký počas není, protože tady ten týden bude pršet a moc teplo už nebude. No tak už je podzim. Tak, já jsem teďka před chvílí dostříhal ten první pak toho kita, protože o víkendu jsem se potil a bohužel jsem se k tomu nedostal, nebylo mi moc dobře, ještě dneska to úplně není nejlepší, ale rozhodně je to lepší, než to bylo v pátek. Ale do práce musím samozřejmě, to je jasný. Protože musím zaplatit to, co potřebuju a živím dvě kočičí děti, takže jako nemůžu si dovolit, abych měl výpadek, že bych majodil. Něco jiného, kdyby moje příjmy byly závislí čistě jenom na YouTube, tak tam je to samozřejmě něco jiného. Takže jak říkám, já jsem dneska dostříhal zatím jenom ten první pak. Má to nějakých přes 37 minut. Snažil jsem se nějak, víceméně jsem to nějak neupravoval, jenom když jsem měl třeba nějaký fail nebo něco, tak to jsem vysloveně vystřihnul a hodně jsem zkrátil, protože je zbytečný, když jsem to na sebe naprášil v tom závěru, tak je zbytečný, aby to tam bylo vidět. A zase nemusíte tam koukat, jak si půl hodinu hraju s jedním závěsem, než ho tam našroubuju. Ono je to docela problematický, že tam není za co to vzít nebo takhle, ale zase když se k tomu vyjadřuju v tom závěru, tak je zase zbytečný, abych jako to tam bylo vidět. A hlavně jde spíš, já to nemaskuju, jde spíš o tu stopáž, jo? Že já nepotřebuji, aby ten záznam měl dvě hodiny, jo? Když jenom přes hodinu měl ten první pak a úplně zbytečně. A že se mi vůbec podařilo, že i s úvodem a s koncem to má přes 30 minut, dokonce tam mám už připravený na ten druhý pak, tak to je docela úspěch. Jako jo. Ale bohužel dneska jsem teda dostříhal jenom ten první pak a potom dostříhám i ten druhý. A tam už by to mělo být jednodušší, ten byl sice taky delší, ale tam měl snad jenom 45 minut, a tam zase tolik failů nebylo, takže myslím si, že tam bych z toho taky mohl udělat nějakých 20 minut a vešel bych se třeba i s koncem do třeba hodinky něco nebo necelý hodinky. A už by to neměl být problém. Se rovnou oslým úzkem můžeme přesunout modelu. U kita teď jsem dostříhal ten první pak, takže mám vlastně intro, úvod s tím přechodem a ten první pak. Tam to bylo taky dlouhý kvůli tomu, že já jsem vám tam ještě ukazoval ten průvodce v té stavbě a ty časopisy. Kdybych to vystřihnul, tak samozřejmě ono by mi to možná nějaký dvě minuty asi sebralo. Jo, možná tři. To zase by nebyl takový rozdíl. A zase, když to tam je ukázané a můžu to ukázat, tak ono je to lepší, když vám to ukážu, než když o tom budu mluvit. Takže jsem to nějak dostříhal, jsem s tím víceméně spokojený, dokonce jsem tam dal i tu hudbu z toho seriálu, zeslebil jsem jí teda, co to šlo, ale samozřejmě čekám, že mi tam zase samozřejmě dá copyright, ale samozřejmě, jak to vždycky dělá, udělí mi souhlas s používáním, ale bohužel tady na tohle video nebudu mít možnost zpeněžení, ale to se mi zatím netýká, protože zatím nesplňuju základní požadavky. Takže já potom ještě budu muset nějakým způsobem, že tady to dostříhám, takže počkám, že do konce týdne, možná, že půlce týdne by to vyšlo. Potom bych potřeboval ještě dodělat i další čísla, čtyři, které tady mám, abych už jako, než mi přijde další, tak abych to měl srovnaný. Abych jako neměl žádný cyklus. U Optima, tam jsem vám říkal, že mi ještě chybí dodělat vlastně 10 čísel, jo, tam se zase pokračuje v tom tělu a musím si taky pospíšit, protože vypadá to, že za chvilku mi dojazdí další díly. U Artyho tam mi zbývají k dokončení tohohle modelu 5 čísel. Já jsem říkal, že to udělám na dvě videjka, to znamená v tom jednom bude klasicky dokončení toho dojda a ve druhém si projdeme ty funkce. Ušel by ho, tam mi taky zbývá 5 čísel dokonce, ale já tady jsem taky říkal, že to nakonec udělám na dvě videa. V prvním bude klasický dokončení toho auta a ve druhém bude, že si tam projdeme ty funkce a složíme si tu vitrínu. U Ironmana jsem říkal, že ho zatím nechám stranou a soustředím se
na dokončení těch ostatních modelů. Takže to by bylo k modelům, k mým plánům. Bohužel tady ten víkend jsem ležel, takže jsem bohužel nešel na ty slavnosti, i když ono by to bylo nic moc, protože vlastně celý víkend pršelo, i když jsem taky koukal, že tam bylo docela dost lidí, a vždycky, když tam tady na ty akce bývá narváno, tak to tam pomalu se natočíte, jo. A ono tam prakticky není co točit, jo. Možná tak ty kapely, nějaký zajímavý akce okolo, ale když se nedostanete, abyste to pořádně mohli natočit, tak to není ono. Ale nebojte se, na 28. už budu ready, to bude ten Autodrom, takže ten bych vám natočil, se na to těším. Potom uvažuji ještě do konce října, že bych objížděl nějaký akce, protože hlavně mají teďka nový park pro děti a pro dospělí, jmenuje se to Dino Life, a do konce října tam můžete vidět ty modely, jako jsou třeba v Dino Parku, jo. Ale je to tak nejlepší buď na víkend, anebo tam dojet prostě v pátek třeba ponoční nebo takhle, když prostě abych tam mohl být třeba od rána, jo, nebo odpovědne, abych potom třeba odpovědne jeho domů. No, nebo eventuálně, že bych si tam někde sehnal nějaký přespání. Pak říkám, že samozřejmě na zimu už budou, na ten podzim zima, to jsou ty akce takový horší, takže spíš jsem říkal, že se budu věnovat třeba tím challengím, ochutnávkám a různým unboxingům, jo. No třeba ta verze toho chipsu nejpálivějšího, ta druhá verze, ta vypadá zajímavě, pak tam mají třeba tu ruletu, kde můžete ochutnávat, je to jako zajímavé potaja, ty fazelky tisíckrát jinak. Dokonce jsem uvažoval, nevím teda, jestli je stránka, kde prodávají věci z hmyzu, tak jsem dokonce uvažoval, že bych zkusil ochutnat tohleto. Protože mě to láká, říkám si, hele, to je zajímavý, jo, je to vlastně nová potravina a furt je to jako podněcovaný, že to je špatný, dokonce i někteří odborníci se nad tím kroutí hlavama, dokonce ještě někteří poslanci tvrdí, že Evropská unie nám to, že to nakazuje, aby se to prodávalo, přidávalo do potravin, že je to něco závadního, a přitom to nic závadního není. Tam záleží, jaký je to druh. Musí to být druh hmyzu, který vlastně není škodlivý, není jedovatý, ale vlastně ty látky, které obsahuje to tělíčko, tak vlastně nám neublížejí. Jak někteří lidi se snaží nám namluvit. Takže já pochopitelně o tom uvažuji, že bych chtěl udělat tím pádem trošku takovou osvětu o tomhle, protože v některých zemích je to naprosto normální, jako třeba v Indii a takhle, a že by tam měli jako nějaký dlouhodobý zdravotní problémy z tohohle jedení, si nemyslím. Takže takovýhle ochutnávky budou. Kočičky tady někde jsou, ale já jsem říkal, že když je nebudu tady, že vám natočím nějaký pěkný videjko. Samozřejmě můžete očekávat, že zase budu jezdit na to jezero Most, protože ono by mohlo být i během toho podzimu a té zimy bude zajímavý, budou tam určitý druhy ptáků, který třeba tady nebyly, takže by to tam mohlo být zajímavý, a hlavně ono už tam třeba tolik lidí třeba nebude. Takže se nebojte, nějaký akce určitě budou. K mým plánům dalším, to znamená, že chci ještě samozřejmě dokončit tu chodbu, ale tam už by to mělo být jenom pár drobností, mělo by to být hotový, pak nějaký drobnosti nabit. Já hlavně se chci věnovat tady té nový série Studio, mám tam ten držák a ještě jsem vám říkal, co do budoucna tady plánuju tady u tohohle udělat, takže tady se máte rozhodně dostěžit, že tohle to bude hodně, myslím, že zajímavá série. A já si myslím, že pro dnešek by to mohlo všechno, že to, co jsem potřeboval, jsem vám sdělil, že konečně jsem začal, konečně pokračuju ve střihu toho kita, a že by tady ten týden mohl vyjít. Probírali jsme trošku moje plány a tak. Takže to je pro dnešek všechno a já se vám ozvu zítra. Tak, dneska máme středu. Já jsem teďka před chvílí dostříhal a vlastně dokončil a budu to endrojovat, ten první díl toho kita. Má to 58 minut a 50 vteřin, takže necelou hodinku. Včetně i tady tohohle, vlastně toho přechodu na konci, kde já potom v nějakých, jako já nevím, kolika minutách, je to přes minutu, tak já nějak kolem té půl minuty tam vlastně vrazím
vlastně tady nemůžou, tady vrazím čistě jenom tu složku, ve které to je. Jo, tady si nepustíte ty videa, takže tady o to je to jednodušší, že tady vlastně bude jenom jedna karta, ale od příštího vlastně dílu už tam budou vlastně zase, jak se zvyklí na ty dvě karty, že tam máte tu složku s tím videem a konkrétní to video. Tak tady zatím teda bude jenom jedna ta složka, jenom ta složka, kde si to přehrávat, a bude tam samozřejmě kód na můj kanál. Jako nick na můj kanál, abyste si to přesto mohli přihlásit na můj kanál. Já jsem s ním docela spokojený, jo, bál jsem se, že to bude horší. Je pravda, že fakt jako na to, že mi nebylo dobře ten čtvrtek, když jsem to natáčel, tak jsem si dal opravdu záležit a moc jsem se teda nerozkecal. Jo. Takže jsem spokojený, že vůbec se mi podařilo takhle díl i s tím materiálem, co jsem měl na začátku, že to je fakt takhle dlouhý. Jo. Ale bohužel, no, protože ten začátek vy tam musíte něco říct, abych jako zaujmul, jo, o tom seriálu, a potom samozřejmě musím říct ty základní informace o té kolekci. Jo. Co všechno tam najdete, kolik to má čísel, jo, jako dárky a tak, to všechno tam člověk musí sdělit. Nebo to může třeba dělat pomocí obrázků, to už je úplně každýho věc. Ale berte to, že tady to video je spíš nejenom stavba, ale i zároveň taková recenze. Tím se zase oslým úzkem můžeme přesunout k ostatním modelům. Tady vidíte, že už jsem dokončil ten první díl toho kita. Jo, jsem s tím docela spokojený, teď to vyjenduju. Ako já teda nevím, jestli to ještě dneska stihnu vydat. Přinovším bych to vydal až zítra. No a když to dobře dopadne, tak bych možná tady ten víkend nebo příští týden mohl konečně udělat další díl, kde je to levý kolo a složí se tam ta ikonická palubní deska. No a pak postupně ty díly, co tady mám. Líbí se mi, že potom v těch následujících dílech už se bude řešit hlavně ten podvozek, a ten je fakt jako zajímavý. Nejzajímavější z těch modelů aut, který jsem stavěl, je fakt tady ten podvozek, protože když to porovnám s tím jiným autem, co stavím, s tím Shelbym, tak je to úplně, ale úplně diametrální rozdíl. U Optima tam ještě mi zbývají ty těch 10 čísel postavit, zase se pokračuje v tom tělu, a musím si pospíšit, protože brzo mi přijde další várka dílů. U Artyho tam mi zbývá 5 čísel do konce a já jsem vám říkal, že nakonec z toho budou 2 díly. První bude samozřejmě dokončení samotné stavby toho droida a potom bude bonusový video, kde si projdeme všechny ty funkce. U Shelbyho tam mi taky zbývá 5 čísel do konce a tady jsem taky říkal, že vlastně z toho budou 2 videa. Jedno klasické dokončení samotné stavby toho auta a potom bonusový, kde si projdeme všechny ty funkce a složíme si tu vitrínu. U Ironmana jsem říkal, že ho zatím nechávám stranou a soustředím se na dokončení těch ostatních modelů. Vy to nevidíte, ale tady na stole, kde stavím ty modely, tak tady mi odpočívá Lilča, ona je nějaká unavená. Doufám, že jsem jí teda nenakazil chřipkou, to bych byl fakt nešťastný. Protože pro kočičky ty lidské nemoce jsou trošku složitější na léčbu. Jo. My něco řešíme práškama, ale u koček se to musí řešit i někcema. Já teďka tady Lilču nechám spinkat. Daisinka tady taky někde je, ale já holky nebudu otejovat, já vám již tak s nima natočím zase nějaký pěkný videjko. Tak to bylo ke kočičkám, teď mým plánům. Musím samozřejmě dokončit tu chodbu, ale tam už je to jenom pár drobností a mělo by to být hotový. Potom se hlavně chci věnovat tady tomu studiu, improvizovanému vlastně tady té nové sérii. Nebudu už složitě vysvětlovat, co všechno se tady bude dělat, ale myslím, že z toho budou velmi zajímavý videa. Jo. Jediný, že konečně snad někdy se dostanu k tomu, abych tady udělal ten držák, zorganizoval kabely a možná konečně vyčistil počítač od prachu. A potom je to už to, co jsem říkal, co se tady všechno vymění, přidá. Jo. Myslím, že z toho budou hodně zajímavý videa.
pak nějaký akce. Příští víkend bych rozhodně chtěl jít na ten Autodrom, protože minulý rok se vám to líbilo, tak jsem se rozhodl, že letos tam půjdu taky. Třeba tam těch aut bude letos víc a bude to trošku obměněný. Potom se vlastně ten příští měsíc a relativně do těch Vánoc spíš to nabízí, že už by to v rámci zase bylo těch, že bych si zase pro vás připravil nějaký ochutnávky, challenge a nějaký unboxingy. Tak teď jsem se koukal právě, že mají na Royal Jelky mají slevy 29%, že ta Kate slaví narozeniny. Jsem se rozhodl, že bych tam něco objednal, zatím to tady mám ještě připravený, budu to si objednávat asi někdy po 22. Takže potom by někdy byla ochutnávka, mají tam nějaký novinky, maso, popcorny. Akorát mě teda mrzí, že pořád mají vyprodaný nějaký to stejkovo, myslím, že špek se křenem nebo něco takového. A hlavně na tu svíčkovou, na tu jsem zvědavej, jak může chutnat sušený maso ze svíčkovou. Takže škoda, že tady ty prej budou někdy v prodeji až příští měsíc, že uvidím, když tak by byly z toho dvě ochutnávky. A hlavně i nějaká pálivá challenge, protože tam fakt mají nějaký teďka věci i skrajovní výpr a ty budou docela zajímavý. No, pak samozřejmě uvažuji ještě o tom nejpálivějším chipsu, mají tam plno různých věcí, včetně té druhé verze toho chipsu. Jo, hlavně se mi tam líbí ta ruleta, jak je to s tím má, vypadá to trošku jako z Harry Pottera, ty fazolky tisíckrát jinak. Že vlastně máte dvě možnosti, vy si tam vyberete a buď máte něco, co chutná jako žvejkačka nebo jako zubní pasta. A nebo jako psí žádlo. Takže počítejte s tím, že budou různý tady ty věci na podzim už jako jo, jak ochutnávky, challenge a nějaký unboxingy. No a pak se to bude zase, pak zase budou Vánoce a bude se to řešit, budou se řešit dárky a věci na Vánoce a pečení. Takže to by bylo k mým plánům. Já si myslím, že to by mohlo být pro dnešek všechno, protože to, co jsem potřeboval, jsem vám sdělil, že konečně jsem dokončil ten první díl toho kita. Jo, trošku jsem říkal o svých plánech a tak. Takže, jak říkám, to je pro dnešek všechno a já se vám ozvu zítra. Tak, dneska máme pátek, dneska máme docela hezký počas, na to, že už je pomalu podzim, jo. Ale to babí léto je vidět, že bude asi vydatný. Já jsem dneska dostříhal části tady tohohle vlogu. Včera vyšel ten první díl toho kita, i když jsem ho tam musel vlastně dávat na dvakrát, protože když jsem ho tam popovídal, tak jsem zjistil, že jsem neměl dobře editovaný ten úvod a chyběly mi tam ty obrázky u těch dárků, takže jsem to musel udělat celý znova. Jo, že v podstatě jsem tam musel přijat ty obrázky a ty dárky, znovu to zeditovat a potom naštěstí, než jsem šel do práce, tak se mi to povedlo to tam úspěšně nacpat a teda vyšlo to. Zatím to teda moc nemá, jo, ale to je u těchto videí naprosto běžný. Navíc bylo strašně dlouhý. Jo. Tady máte Lilču, jo. Byste ji viděli. Dejzinka tady někde je, ale já ji nebudu otevovat. Já vám již tak natočím nějaký pěkný, s holkama nějaký pěkný videjko, abyste se pobavili. Můžeme se rovnou teda přesunout k modelům. U kita víte, že teďka vyšel ten první díl. Konečně jsem rád, že jsem to dokončil i s velkýma obtížema, kdy jsem to zase musel na dvakrát renderovat, kdy, jak jsem říkal, že jsem tam měl tam chyběly nějaký obrázky, takže jsem to dodělal včera. Než jsem šel do práce, jsem to vdával, takže se to povedlo. Sice to moc nemá, ale já jsem s tím spokojený, protože fakt ta stavba byla docela namáhavá a jsem rád, že to vyšlo. A těším se na ten další díl, kde se bude dělat to levý kolo a ta palubní deska. A musím co nejdřív zase dodělat ty další čísla, abych byl připravený, než mi přijdou teda ty další čísla. Tady jsem rád, že to vypadá, že už se bude potom vlastně od toho 7. čísla už se bude vlastně
pracovat převážně na tom podvozku, jo, takže to jsem nadšený. A zase je vidět, že ten podvozek je diametrálně rozdílný oproti Shelbymu, jo, že to je úplně diametrální rozdíl. U Optima tam mi zbývá ještě postavit dalších 10 čísel, zase se tam staví to tělo. Dneska mi přišel od Kuja zpráva, já jsem to teda předělával, protože nevím, jestli to stihnu vyzvednout. Mají mi přivést další díly, jo, kde se taky bude pokračovat vlastně v tom těle. Tomu se vlastně teďka nejdýl budeme věnovat. Samozřejmě, jak mi ta zásilka dojazdí, tak ji samozřejmě zase nafotím a umístím ji tady na kartu komunity a na svůj Facebook. U Artyho tam mi zbývá dokonce 5 čísel, abych toho dojde samotného dokončil. A říkal jsem, že vlastně udělám 2 videjka. V prvním dojde k dokončení toho samotného dojda a potom bude bonusový, kde si projdeme všechny ty funkce. U Shelbyho tam mi taky zbývá 5 čísel do dokončení a já jsem říkal, že to zase taky udělám na 2 videjka. V prvním videjku bude samotné dokončení toho auta a ve druhém to bonusový, tam bude vlastně, že si projdeme všechny ty funkce a složíme si tu vitrínu. U Ironmana jsem říkal, že ho zatím nechám stanu a soustředím se na dokončení těch ostatních modelů. Takže to by bylo k modelům. O mých plánech tam už to víte, že chci samozřejmě dokončit tu chodbu, ale tam už je to jenom pár věcí a mělo by to být hotový. Pak se chci hlavně věnovat tady tomuhle studiu, že si myslím, že to bude zajímavá série, protože mám toho hodně připraveno, co tady všechno budu postupně měnit a bude vidět hlavně ten progres, jak se to tady bude měnit. Jo, i když teďka jsem dlouho nic nedělal, mám tam připravený ten držák, ještě organizaci kabelů, že možná vyčistím ten počítač a pak postupně tady budu měnit různé věci. Strašně bude vidět ten progres a myslím, že z toho budou opravdu zajímavý videa. Pak nějaký akce, příští víkend rozhodně chci jít na ten autodrom, protože by to mohlo být zajímavý, jo, že minulý rok se vám to líbilo, tak letos bych se na to těšil, třeba tam bude víc zajímavých aut. No a pak uvidím, jestli budou nějaký zajímavý věci ještě, to, kam se dá jít. Už to řeknu takhle, ten podzim už je takovej slabší, od toho října do toho prosince taky slabší, protože vlastně tam už se nabízí jenom dělat nějaký challenge, ochutnávky a unboxing. Na tyhle věci mám rozhodně připravený zajímavý věci. Jo, nějak mám tam něco nevybaleného ještě a hlavně na ty challenge, na ty ochutnávky, to už mám pár věcí vytipovaných, co by vás mohlo zajímat. Já se nechci opakovat, už jsem to tady říkal, takže mám nějaký věci vytipované, co by mohlo být zajímavého. Takže říkám, to bylo tady ty ochutnávky, tady ty challenge a pak se to přehoupne od toho listopadu, už se začne přemýšlet o pečení na Vánoce, dárky a tak. No a pak budou Vánoce, takže ono to začne být strašně rychlý. Takže to by bylo nějakým plánům. Nebojte se, nějaký videjka určitě budou. Jo, já chápu, že zase tady ten týden byl takovej ukecaný spíš a řešili jsme jenom toho kita. Ale bohužel já jsem teďka nachcípanej pořád a ono o tu odpolední fakt toho času moc není. Takže to by bylo pro dnešek všechno, z tohohle týdne taky a pro tenhle týdenní blog taky a já se budu těšit u dalšího týdenního vlogu, tak čus, váš Johnny.